Pol leta požišo som bol podľa moja uja ve Mnichove na opoče a tam som ja tiež bol v rýznictve. A to je jara znate. Rýznictvo bolo Feinkost Kever. To je tak menovaný Spitzenladen bol. A tam som ja za tej šúlke oči konal. Ka one dživia, a za to za nás nie je žádné přirunované. Je celý jiný svět. A s těmi názorinami jsem já pon tež 90 tuncov změnu doživil. A když se vši druhé svědčili, když je ta změna, že z televize šišla, jsem já, moje žene pravil, taky nemest, nikde na nás něco čaká. Já jsem viděl, že je jara velké změny. Ale kajke nás očakuje, skončně, to já ten nejsem mohl odpovědět. Já jsem jenom věděl, jde šo jinak. A to je v našem pohanském děle se teko veľa zmenilo. A šo druhé, ja netrám o tom rečiť, každý vie, to najjaci sú to doživili, je sa teko veľa zmenilo a nič šo k dobrému. To by jen tak tomu rec.